Vám reálně lidi řeknu, že na tuhle tu video budu potřebovat enormní velkou pomoc. Protože to, co dneska uvidíte, větší bizár jsem fakt ještě neviděl. Asi tak 99% z vás na 100% znáte Backrooms. Ale rozhodně se vsadím, že nikdo z vás nezná Toilet Rooms. Kámo, prostě co jsem to zase našel, bože můj. Vítejte ve hře, která se jmenuje Toilet Rooms. A jak už vidíte krásně z názvu, tak vám to dává logiku, že tahleta hra evidentně bude o nekonečných záchodových místech. Protože logicky Backrooms je prostě o tom, že máte prostě nekonečný kanceláře, no tak tady máte nekonečné záchody, kámo, prostě co tohle to sakra je? Já myslím si, že k tomuhle tomu nemusím na 100%, možná na 200% nic říkat. Tohle to bude to nejvíc bizarní video za poslední dobu, co jsem zase doma udělal. Reálně lituju Martina, že tohle to musí stříhat, takže promiň Martine, zajdeme si společně potom na záchod na Gamescomu, jo? A můžem to potom aspoň krásně zhodnotit, jestli to je stejné nebo ne. Kámo, nejvíc by mě potom dostalo, kdybychom se na Gamescomu propadli do Toilet Rooms. Ne, ne, jen to ne. Let's go, ale jdu se toho vrnou, pokud se vám bude líbit lidi, hoďte tam ten like. O nic jiného vás dneska neprosím, dejte tam lidi like, protože toto prostě je ten největší bizár. Hej, dejte ho tam, věřím tomu, že se vám to bude líbit. Merch by the way dole v popisku videjka a my už jdem na to, dáváme play a kámo, hele, nevím, jak se ocitnu v toaletních místnostech, kde prostě jsem tam jako do nekonečna, ale vidíte sami, že už tady, nevím, škrtám zápalkou, aha! Ne zápalkou, zapalovačem, kámo, ježišmarja, tak to je bizarní, kámo. Kámo, co tohle je, proč tady jsou tyhle ty? Počkej, jak se tomu sakra říká? Hej, počkej, já jsem teďko úplně totálně mimo, já jsem reálně teď úplně mimo, já nevím, jak se tomuhle tomu říká, doháje. Ocitli jsme se teda na krásných záchodech, koukám, že teda ty záchody vypadají úplně totálně jako normálně, akorát teda, wait, what? Vážně jsem se tady spavnul jenom díky tomu, že jsem vypadl z trubky? Počkej, tak to by mě zajímalo, jako, co jsem sakra jako požil, nebo jakože pod jakým vlivem jsem byl, že jsem prostě vlezl do kanálu. Samo o sobě tohle už nedává moc jako reálně smysl, protože žádný dveře tady nejsou. Ok, mám tady teda pěkné, hezky i tady ty umyvadílka, ano, hele, dělá to něco? Nedělá to vůbec nic, co to ten záchod? Ne, taky nedělá nic. No dobré, tak asi teda začneme pomalu a listy otvírat záchody, ano, dobrý den. Tak dlouhý splachování jsem nikdy v životě neslyšel. Kámo, můžeš mi sakra vysvětlit, jako kdo takhle dlouho splachuje? Já teda nevím, já když zapnu záchod, no ale spláchnu, tak teda takhle dlouho to teda fakt netrvá. Ježišmarja, tady dokonce i došel toaletní papír, no to nechceš, kámo, jako prostě když ti jde toaletní papír, tak maximálně musíš zaťukat vedle na kabinku a hej, kámo, prosím tě, půjčíš mi toaleťák, on tady není, on došel. Nejhorší ale jenom potom je, že když potom jako by na ten člověk na tebe šáhne, tak aby na tebe nešáhl jako no divnýma rukama. Že? A nic, pojďme pokračovat dál, jdeme tady otvírat další a další prostě záchody a kámo, hej, já třeba ani nemůžu. OK, tak tady dokonce už ani ten záchod není. Mě chceš jako vysvětlit, že jako prostě, jako, WTF, tady došly i záchody, jo, nebo, počkej, já mám možná, já už začínám něco slyšet. Ježišmarja, tady dokonce už mají i to, že máte záchody bez kabinky, tady dokonce už došly i ty kabinky. Dobře, jdem si teda spláchnout i ten záchod, uvidíme, jestli to teda splachuje i tak zase dlouho. Mě rád, přijdeš to splachuje 2 kadele. Ne, dobrý, to v pohodě, je to úplně na stejno. Dobrá, takže zase asi nejspíš, že jdeme prohledávat má další záchody, nebo já nevím, jako rád, je to tady jako mám asi hledat. Nebo jestli mám jako hledat prostě záchody, který jako, WTF, to je nějaký dlouhý už. Jestli tady mám třeba jako hledat kámo prostě jako kabinky, nebo bez kabinek, nebo já nevím, co tady vlastně máme reálně hledat, jako. Protože na jednu stranu, ano, jako toilet rooms to je super, ale jakože já nevím ani o čem ta hra je. My se máme podle mě na 100% odsud dostat, ne? Největší problém, akorát, že já fakt jako reálně nevím, co tady jako najít, takže jako budu asi fakt muset jako hledat prostě místnost, nebo já nevím nějakou další, co tady máme dělat? Kámo, tady to je to fakt jako největší bizár, prostě kdo vytvořil toilet rooms do háje? Tady možná někam to vede? Ne, nevede to teda vůbec nikam, dobře, tak já se tady nějak teda proklikám, projdeme všechny záchody lidi, musíme zkontrolovat všechny záchody, jestli mají všechny záchody prostě toaleťák, jako jak tak koukám, tak tady to všechno je doplněno, ano, tady uklízečka se to nepřetrhla. Počkej, tady ten toaleťák na něj zapomněla. Co to je? OK, no tak to už je docela hodně špatný, ale počkej, mě přijde jako kdyby tady tohoto někam vedlo, hele, možná, vidíte sami.
Počkej, tohle je krev? Anebo to je nějaká jiná tekutina? Vy víte, jaká teď mám na mysli, že jo? Já se trošku začínám obávat toho, že to, co jsem tady teď jako viděl, tak jenom je to, že to nikdo nestačil spláchnout. No dobrá, takže... aha, takže pokračujeme dále. Dobrý den. Jo, počkej, jako slyšel jsem husí kdáknutí, nebo co to sakra bylo? Neříkej mi, že tady na mě vyleze nějaká husa, která mě bude chtít tady prostě poklovat kvůli tomu, že jsem nespláchnul správně, nebo já nevím, co se sakra bude dít. No hajzu, kámo, prostě kam jsem se to... Hele, dveře. Aha, zamčeno. Samozřejmě nemáme klíč, logicky. Počkej, bude nevím, dokonce můžu držet shift a já můžu být rychlejší, jsem nevěděl. No, určitě se to bude hodit na to, že až potom tady odsud budu chtít zdrhat, až prostě budu mít, jak to říct, hnědku z, ukaťat, tak aspoň to vykopu. Kámo, hej, tyhle ty narážky už mě, už jsou fakt jako hodně špatný v té hře, kámo. Už abych to dohrál. Hele, tady se co děje, tady se to pálí. Dobrý den, pane. Máš zajímavou madraci? A husička, dobrý den. Vážně, když ani kliknete, tak to začíná jako tenhle zvuk. Já počkej, dělá nějaký jiný zvuky. Ne, podle toho, kam klikneš, tak tam dělá jiný zvuk, tady dělá tohleto. Tady dělá. Ne, počkej. Vrtefe už radši nechám. Dobře, pane, dobrý den, s vámi se mám asi pokecat, nebo já nevím, on mě furt teda sleduje, všimněte si to, on mě furt sleduje, ať jdu kamkoliv chci. Tak čau, kámo. Nikoho jsem po dlouhou dobu nepotkal. Dobře, no já se nedivím, když jsi tady uvězněný mezi samýma toaletníma místnostmama. Kdo seš, nebo co to je toto za místo, mi řekni. Jsou to nekonečné koridory plné záchodových kabinek. To je to, co jsem říkal na začátku, no prostě ten největší bizár. A kdo seš ty, kámo? Jsem jenom jako ty, člověk, který tady je uvězněný. A to ses jako nepokusil odsud utéct? Jak dlouho tady jsi schválně? I don't know, počkej, cože? Nevím, kdy ráno a noc přijde, ale to jsi mi jako neřekl, počkej, jo, nemá hodinky, aha, takže neví, jak dlouho tady už je, no vtf. Kde jsi sehnal husu? No, husu jsem našel v nějaké trubce, jak chytala nějaký brouky, a dávala je mně. What? A jak se odsud mám dostat, no? Nevím, abych se přiznal a neskoušel to, dobře. Slyšel jsem divné zvuky nedaleko odsud, ale jsem bohužel jako hrozně, jak to říct, připodělaný z toho, abych se tam jako dostal. Ale moje husa našla nějaký klíč, že by si ho mohl když tak použít. On mi dá teda klíč k těm dveřím. Dobře, tak děkuji za klíč a naschledanou, pane, ještě se tady rozloučíme s husičkou. A myslím si, že asi můžeme teda odsud jít, jo, takže já teda zase musím v tuto chvíli teda najít ty klíče, ne klíče, ty dveře, ty by měly být teda úplně totálně jako na druhé straně, co jsem tak teda jako pochopil, teda pokud si to, ne, počkej, já už teda fakt jak to zase nevím, kámo, to je takový hrozný bizár, kámo, prostě kdo by se sakra chtěl ztratit prostě v nekonečných záchodových místnostech, reálně já teď vůbec nevím, kde třeba jsem, jo, jak se mám třeba dostat tam, kde jsme teda jako předtím byli, protože teďko, hej, ale teď fakt reálně, já nevím, já už jsem mimo. Jo, počkej, možná tady tudy, to bude to správné místo, vypadá to aspoň na to. Jo, tady to je ta správná cesta. Jo, hele, to jsou ty dveře, nádhera, tak odklikni. A my se někam dostanem. Dobře, co je tady, dokonce už nejsou ani dveře, nevyzbyly peníze na dveře. A pozor, tady máme teda, koukám, no, nevím, to tady chtějí nějak opravovat. Ne, to jsou ty dveře právě od těch kabinek, chápu. Zajímavé, dobře. A prosím tě, tady jsem se pak můžu někam dostat. Možná, nevím, možná když to zmizne, nebo nevím, a co je sakra tohle? To je teda docela taková jako nechutná, co to je do háje? Je to je taková nechutná ulička, jo, ale... Ježiš, má tady dokonce tohleto, OK, co je tady tohleto, prosím, je nějaký záchod, kačenka, dobře, tady kačenka píská, ale kačenka je teda jako pěkně zadělaná, ne, že ne, jo? No dobře, tak já nevím, ježiš, ne, ten záchod na mě mluví, co to je? No dobře, jdeme si to poslechnout, jo. Můj záchod je u to, jako, jak to říct, potřebuješ zvon na to, abys mě prostě nějak jako úplně totálně jako vyprošťoval. Prošťouchnul, to je to správné slovo. Jo, a když teda mě prošťouchneš, aby se mi teda lépe dejchalo, takže mi potom prej pomůže odsud se dostat. Jo. Mhm, jo, to je největší bizár, teda to jsem teda v životě vám teda viděl. No dobře, takže pomůžeme tady tomu záchodu, aby teda se mu lépe dýchalo tím, že teda ho prošťouchneme zvonem, který musíme v tu chvíli teda najít, jo, ale můžeš... Já to říkal.
Já to říkal, že se to tady teďko najednou prostě otevře, takže jdem se odsud teda nějak dostat, nebo jako kam teďko, jako kámo. My máme toaleťák, jestli... Ne... Toto! Co to je? To je toaletová hlava, kámo! Prostě hej, v dnešní době už tady není Siren Head, ale tady Toilet Head, ne! Prosím. Byl jsi pohlcen toaletovou hlavou. Co? Ne, že ne, ale to je sen podle mě každýho člověka, být pohlcen nebo spapanej toaletovou hlavou. Kdo by sakra nechtěl? Já bych taky jako chtěl v realitě prostě přijít na záchod a ten záchod by mi řekl: čau kámo, mám zrovna hlad a ham. Já už prostě jako fakt nevím, asi natáčím špatný video, nebo já nevím, ne, jako největší bizár dneska ever, fakt že jo. Takže tak já jako reálně nevím, jak se mám vyhnout tady tý toaletový hlavy, protože teda, ne že ne, máme tady ty dveře, ty předpokládám, že... Otevřít nemůžu, jasně. A já teda musím se té toaletní hlavě teda nějak vyhnout, ale já vůbec nevím jak, jo. Takže asi nejspíš to tady musím nějak jako obejít. Nemůžu skákat ani nic. A musíme se nějak vyhnout. Tak držte mi lidi palce, snad se vyhnem toaletový hlavě. No jasně, čau toaletová hlavou. Takže prosím tě, hele, já teda zajdu sem. Zajdu sem takhle totálně za rok. Toaletová hlava by měla jít úplně kompletně za mnou, ano. A já teďko stačí, když půjdu tudy, toaletová hlava, běž do háje. A toaletová hlava mě furt neustále teda jako následuje, je furt neustále teda za mnou. Počkej, jak to, že to tady končí? Co se děje? Počkej, kam mám teda jít? Já jsem myslel, že mám jít prostě přímo jakože rovnou za ní. Co to je? Tak mám najít prostě nějakou jako cestu tady prostě jako směrem, prostě to někam. Ono to někam směruje? To jsem třeba nevěděl. OK, tak toaletová hlava jde teda zase znova za mnou, ale já teďko v tu chvíli teda mám teda asi najít nějaký směr. Kudy bych tady někdy co našel? Kde ten zvon podělaný? Dej mi ten zvon, ti říkám. Kde ten zvon? Počkej, možná tady budu jít. Hele, teď to vypadá velmi slibně. Toaletová hlavo, vypadni, ti říkám. Vypadni, já nechci být vcucnutej do tvého záchoda. Kam já se plikne v hovado. Jako fakt reálně být vcucnutej toaletovou hlavou, to prostě nechceš, no. Ale pustím už teda tím pádem asi jako vím, kudy bych měl asi teda jako nějak jako jít. Prostě se musím teda nějak tady jako jenom dostat k těm trubkám, k tomu potrubku, který jsem tam teda jako nějak plus minus teda jako viděl, což by mělo být podle mě tím a tím směrem. Ano, ano, je to správně. Slyším, toaletová hlava je furt neustále teda za mnou, ale již má kámo ty potrubí tady, co to je za ty trubky, co to je? Kolik těch trubek tady je, co to je kámo? Můžeš mi prosím tě vysvětlit, kudy mám jít, já nevím, já vůbec nevím. Já jdu úplně totálně nejvíc na random, ale teda toaletovou hlavu už neslyším za mnou. Hele, zvon, mám zvon a to mám jít sem? OK, tak jdem. Jako docela zajímavá trubka. Ne, že ne? Ne. Ne! Toaletová hlava za mnou! To si děláš legraci, ne? Co to je? Ono se vážně plazí i za mnou! Kámo, ne, prosím, ne! Ne! To už ne, prosím! Konec! To mi neříkej, kámo, prosím tě, fakt ne, já nechci být pohlcený znova toaletovou hlavou, zvlášť ještě... Kámo, what the fuck, úplně Dělej tě, proč by se tím kanálem podělaným? A počkej, hele. Jsem jako od začátku, nebo co? Nebo můžu jít zpátky? Asi? Já nevím, kam jsem se dostal do hajzlu. No dobře, tak jdeme prostě směrem tudy, ani shift dát nemůžu, jo, což je docela zajímavý. A je docela vtipný, že ani v ruce nemám teda ten zvon, jo. A počkej, jdeme dolů? Kam to vede? Pan záchod, pojďme ho teda ne, já musím klikat, vážně. Ne! Ne! Co to je? Vážně, tady musím prostě takhle zvonit záchod, prostě. Wow. No, máš mi rozhodně za co děkovat. Bej zachránil svůj život. Ano, a mě teda odsud teda dostane, jo? Dobře, velmi jsem spokojený. A můj kámoš tě eskortuje k exitu. Dobře. Kdo je tvůj kámoš, prosím tě? Nemáš se čeho bát? Neublíží ti? Aha! Nějaká trubka, nějaký nový kanál, jo? Tak dobře, tak... Aha. On mě do sebe nasaje. Okej, tak to jsem fakt rád nečekal, no. Dneska už fakt jako nevím, co ještě mám jinýho čekat. A ty trubky... Kam jsem se to sakra dostal? To vypadalo jak nějaký jako záchodový moře. Lidi, co je tohleto zatraceně? Proč jsem jako někde v nějakých kanálech?
který já nikam nevedou. Můžu nahoru? Ne, nemůžu. Jako, já fakt rádně nevím teďka, co mám sakra čekat od tohohle. Druhá je, proč tady jsou všude trubky, které vedou nahoru, do strany. Já si rádně teďka připadám jak trošku jak v portálu. Jak tam prostě v tom portálu jsou taky takový jako ty divný trubky a takhle všude možně. Mi to trošku jako připomíná portál, reálně. A hlavně do háje řekněte mi někdo, kam mám jít, protože já třeba teď vůbec jako nevím, co mám jako sakra dělat. Nikdo mi nic neřekl, nikdo mi neřekl, kam mám jít, hej. Prostě tady mě někdo vyhodil a čus. Ale for real, já fakt nevím, co mám dělat, hej lidi. Help. Toaletová hlava už mi dala pokoj a najednou z něčeho nic, prostě já se tady mám jako nořit těma splaškama, nebo co to je? Tak prosím, prosím, pusťte mě odsud, co to je tohleto, já nechci už, jen to ne, prosím, to je to nejhorší, co může být, prostě se brodit splaškama, i když počkej, teď to možná někam vede, mě má přijde, ale tady vidíte tohle tu velkou trubku, tak ta trubka, jak kdyby prostě vedla do nějakého jako středobodu prostě někam, víte co? OK, tak to jsem nečekal, že... Ty jsi sprcha? No, trošku jsi mě vylekla, ne, že ne, jo? Cože, že tady lidi žijou? Ty jsi mě našel první den, jo? No, já jsem se aspoň vyně něco snažil, no. Cože, že mi nezodpovíš všechny otázky, dělák jsi si měl legraci. Jsi první osoba, co to tady odsud tě teda jako nějak jako teda líbne, jo? Jo, a mi gratuluješ, jo? Dobře, tak aspoň budu konečně doba, no, aspoň něco teda. Jem. To byl teda jenom zlej sen, jo, se potom teda budu cítit, jo. A mám ji jako přímo tady jako sem, jako pod tvojí vodu, nebo jak to mám jako chápat, počkej. Však já tam nemůžu, tak kdo mi tohoto vysvětlí, co to je? Reálně, počkej, co teď? Jak si mám nechat jako cucnout do tvé vody? Jo, počkej, ona ta voda stoupá, o to jde. Takhle to jako je, že v podstatě tím, že jako ona stoupá, tak já najednou potom budu pod vodou a jo. To asi někam jako portne? Fakt jako divný zvuky toho, jak prostě... OK. Takže reálně já jsem byl teda jako... Vážně. No jak to říct, já jsem rád, že je konec. Reálně jakože skončilo to tak, že jsme se probudili prostě ve vaně. Jo. Jo. Hele, já to vidím jednoduše, doufám, že se vám videjko líbilo, jestli najdu do budoucna nějaký takovýhle podobný další bizáry, tak je třeba natočím a jako doufám, že to nebude až tak moc to záchodový, jako protože já už fakt jako nevím. Pokud se vám videjko líbilo, hoďte tam ten like, příště se zase uvidíme u nějakého dalšího bizáru. Tak zatím mějte a zatím čus.